zámockej záhrade sa pripravuje iný tanečný súboj. Je tu Wanda z Roxy, čo je veľmi, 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 veľmi silná konkurencia. Na Veľkej třesk som sa pripravovala odlišne od divadla, pretože mám tentokrát sebou jen jednoho pejska. Oni sú majsterky sveta, takže... Môžu tam dělat těžší cviky s tím jedním psem, než se dvěma naraz. Ten maličký psík je divákovi asi bližší. Rozhodně to není běžný pracovní plemeno, který by jsme vydali na cvičácích nebo někde, takže to samo o sobě, že čivava něco dělá, není moc běžný jev. Nějako to bojujeme. Porota už je na svých místech, psi jsou zdravě namotivovaní a jako první se předvedou Monika Olšovská s Arsinkou. Memories are made for every day. Yeah. Spend the time to share your mind can go a long way. So remember each day. Sha la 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 la. Využitie rekvizít je jedno zo silných zbraní Moniky a Arsinky. Ďakujeme. Takže Wanda Gregorová so svojou čivavou teraz nesmie urobiť chybu. Na porotu, když jste vystupovali a smáli se, tak myslím, že jste se jim líbili. Asi vtedy, když jste ten čumáčik chytala. No, ale celkově se tvářili celkem pozitivně, tak jako myslím, že určitě jste v ostudu ne-